je prosím klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Vstáváme, Bobku, vstáváme, cvičíme. Bobku, probuď se a přidej se k mým posilujícím dechovým cvičením. Ve zdravém těle zdravý duch, příteli. Ovšem za předpokladu, že nevypustíš duši, Bobe. Pozor, Bobku, asi to trošičku trhne. Vájc, Bobe. Nejsme nakonec v 7. nebi, ale to je přece duha, ty truhlíku. Ale že je tuhá ta duha. Viď? Výborně, Bobku. A teď zkus trojité salto s dvojitým vrutem. Seš opět jednička, Bobku. Ale teď se přidrž kloboučku. Myslím si, Bobe, že tvoříme ideální dvojbob. Ty dojezdy musíme ještě vypilovat, viď? To nemůžete koukat, kam padáte, ušáci. Promiňte, pane. Chytili jste parádní rýmu. Poslouchám. Ado, bábe rýmu. Kam zmizel? Tu rýmu vám vezmu. A co s ní budete dělat? Vy jste sběratel, Bane? Bane, jsem šaman kmene Jatrubušů. Jsem specialista na rýmy. Trochu strpení, ušáčku. Obávám se, Bobku, že jen tak nevyčichnem. Bobku, zázrak, rýma je pryč. Po rýmě ani stopa. Co se to děje? Asi bude večírek. Necháme se překvapit. Tohle je zázračný lék. To budete teprve čubrnět, králíčkové. Juhu! Já teda čubrním. Další, prosím. Baba jedová, málem by na tebe nezbylo. Juchuchuchu! A když se to pořádně procepe, pak to teprve dělá divy. Bezva, já to prubnu. No, to bude průšvih. Bobku, vzpamatuj se, vždyť se nevlezeš do klobouku. Prosím vás, vraťte mi kamaráda. Klídek, Bobe, stačí kejchnout a on se zcvrkne.
No to byla paráda. Nechceš to zkusit, Bobe? Děkuju, nechci. Já jsem ve svým kožíšku spokojený. Je spokojený. Hele, ať si s naším kloboukem netyká. Klid, babku, raději nasedej, než to vypukne znovu. Prosím o malé posečkání, Bobe. Hele, šamane, my máme vynikající kouzlo na ten tvůj kašel. A hlavně, šamane, normální je nekouřit. Ale ne, co to vyvádíte? Má fajfčička skončila na dně Rio Negro. Teď budu pro smích i divokým včelám. Kouření škodí kouzlení, velký šamane. A věříte, hoši, že je mi nějak líp? No vidíš, Bobku, máš pravdu, Bobe. Našinec si vždycky poradí. A dobrou noc, Bobe, dobrou. Dobrou.